Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další video, podíváme se na výsledky společností, které mám ve svém portfoliu, podíváme se na čísla společnosti Intel, na kvartální výsledky společnosti Tesla, AT&T, Microsoftu, podíváme se na skvělou stránku, kterou věřím, že už znáte, stránku XTB, kde právě pan Vranka ukazuje některé zajímavé společnosti s jejich výsledky i z terminálu Bloomberg. Potom se podíváme na dnešní velice zajímavé pohyby, například pohyb společnosti Intel o minus 10% a zase na druhou stranu pohyb do plusu přibližně 7% u společnosti American Express. A potom se podíváme na update mého akciového portfolia u brokera eToro. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Woolios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na výsledky u společnosti Intel. Jdeme na stránku FIO, kde velice pěkně jsou popsány výsledky společnosti Intel. Intel zklamal svými výsledky i bohužel výhledem, proto se dnes akcie propadají i před otevřením trhu přibližně o nějakých 10%. Americká polovodičová společnost Intel představila své čtvrtletní výsledky za čtvrtý kvartál 2022. Výnosy ve výši 14 miliard zaostaly za očekáváním, meziročně pak představovali pokles o 28%. Investory nepotěšil ani výhled na další čtvrtletí, ve kterém Intel na úrovni zisku na akci očekává ztrátu ve výši 0,15 dolarů. Takže je to zajímavé, klidně se ještě můžeme s cenou, co se týká Intelu, dostat na ty minima, co jsem říkal, že už nám možná utekly, minima kolem těch 24-25 dolarů. Možná se podíváme ještě níže, já jsem dokonce i dneska zase po těch 27 dolarů, jenom tedy u brokera eToro něco málo přikoupil. Ale Intel byla ta jedna z těch společností, která klidně šla ke konci roku 2022 zvážit k nákupu za tu cenu kolem těch 24-25 dolarů, možná byla ještě i trošičku níže, nakonec vyrostla zase k té hranici 30 dolarů. Když se na to podíváme, tady to vidíme, výnosy 14 miliard, čistý zisk pouze 400 milionů, 0,4 miliardy a čistý zisk pouze 0,1 desetina dolaru. V porovnání se čtvrtým kvartálem 2021, kde byl vlastně zisk 1 dolar nebo přes 1 dolar, co se týká pouze jednoho kvartálu čtvrtého. Zde jsou popsány velice pěkně v grafu dané segmenty. Nejhůře na tom je ten segment, co se týká osobních počítačů, co se týká datacenter, tak tam to zas tak špatné nebylo. 4,3 v porovnání očekávání 4. Právě nejhorší byl ten klient Computer Group, vyrábějící čipy a komponenty pro osobní počítače a potom Network Edge, věnující se Edge Computingu z výnosy 2,06, čekalo se 2,21. Největší ten pokles, tedy ten rozdíl je právě zde klient Computing Group. Co je pro nás samozřejmě nejdůležitější je výhled nejenom samozřejmě na další rok, ale na další kvartál. Ten právě ukázali velice špatný. Tady vidíme velice zajímavé srovnání s tajvanskou polovodičovou společností Taiwan Semiconductor na úrovni výnosů v letech 2018 až 2022 a vidíme, že v tomto roce společnost Taiwan Semiconductor poráží zatím Intel, co se týká, jak vidíme, zde výnosů. Zde právě vidíme ten výhled na první kvartál 2023, marže 39%, tedy marže měly vlastně na úrovni skoro 50%, ty nám ale klesly, ztráta 0,15 a přibližný příjem 10 až 11 miliard, kdy teď máme vlastně ve čtvrtém kvartálu nějakých 14 miliard, což je další pokles o nějaké 3 až 4 miliardy.
Více přidá výsledky další společnosti, zase na druhou stranu společnost Tesla, výsledky nebyly zas tak dobré, nebo byly tak na úrovni konsenzu, ale opravdu velice zajímavé tedy výhledy o tedy informace do budoucna. Kvartální zisky Tesly nad očekáváním, ale opravdu jenom mírně. Výroba vozu Cybertruck by měla začít letos, čekalo se, že začne letos už na začátku roku, zatím se to tedy oddalovalo. Americká automobilová a energetická společnost Tesla reportovala za čtvrtý kvartál výsledky nad očekáváním. Tržby za fiskální rok 2022 vzrostly o 51%. Meziročně Elon Musk očekává největší konkurenci ve výrobci elektrických vozidel z Číny. Tržby 24 v porovnání 24 konsenzus, takže tam to za stolik nebylo. Čistý 3,7, co se týká očištěného zisku na akci 1,19 v porovnání 1,12, takže ano, překonali aspoň mírně ten konsenzus, ale opravdu ty další informace, co se týká hrubých marží, tak ty, když se na to podíváme, hrubé marže se meziročně snížily na 24%, což je logické, protože snížily cenu, takže ty ostatní informace nebyly až tak podle mě povzbudivé, ale investoři si to tedy upřímně přebrali po svém a ta akcie opravdu velice krásně nám vyrostla. Výhled společnosti, společnost očekává, že překoná svůj dlouhodobý cíl 50% růstu dodávek a dodá 1,8 milionu vozů, uvedla, že disponuje dostatečnou likviditou k financování produktového plánu, dlouhodobých kapacitních plánů i dalších výdajů, což je rozhodně skvělé. Tím chci říct to, že mají opravdu dost prostě cashe na balance sheetu, aby opravdu mohli udělat to, co udělali, což je právě snížení aspoň z části ceny, co se týká jejich automobilu, aby stále ta poptávka byla prostě vysoká. Samozřejmě dostavila se i vlastně továrna, nebo závod tedy v Nevadě, který právě vyrábí tady ty semi tahače, takže to je taky rozhodně velice dobrá zpráva. Jdeme na další výsledky, tentokrát to budou výsledky u společnosti AT&T, což je konkurent společnosti Verizon, kde tuto společnost jsem vlastně na konci roku 2022 nakupoval, myslím společnost Verizon. AT&T mám ve svém portfoliu už delší dobu. AT&T reportovala za čtvrtý kvartál potěšující výsledky s konzervativním výhledem na rok 2023. Americká telekomunikační společnost reportovala výsledky za čtvrtý kvartál a výhled na rok 2023, který byl analytiky hodnocen pozitivně i přes nižší hodnoty oproti konsenzu, co se týká výsledků. Když se to podíváme, tržby 31 miliard, čekalo se 30,50, očištěný zisk trošičku vyšší, výsledky můžete vidět zde, je velice dobré, že zase zvýšili počet vlastně nových tedy zákazníků společnosti, se podařilo navýšit počet zákazníků s mobilním tarifem o 656 tisíc. Za celý rok 2022 jich v této kategorii získala téměř 2,9 milionů. Počet předplatitelů optického internetu vzrostl taky o 280 tisíc, respektive 1,2 milionů za celý rok, což je rozhodně dobré. Jsme rádi, že to sice pomalinku roste, ale roste to, že se zatím začínají, tedy vypadá to, že jdou tedy správnou cestou po tom odštěpení části Warner Bros. Komentář tedy CEO se vstupem do roku 2023. Mám důvěru v trajektorii našeho podnikání a ve schopnost našeho týmu dosáhnout ziskového a odolného růstu pro naše akcionáře. V roce 2022 se společnosti podařilo dosáhnout ročních úspor více než 5 miliard, což je skvělé, z plánovaných více než 6 miliard, chtěli tedy udělat o něco více a nedá se nic dělat. Dále tedy a na konferenčním hovoru uvedl, že má společnost nakročeno k dosažení tohoto cíle v roce 2023, tedy ještě další miliardy snížení tedy jejich tedy nákladů. Teď se jen podívat na výsledky společnosti Microsoft, které taky vůbec nevypadly dobře, byly o něco mírně nad očekáváním. Společnost varovala před zpomalením výnosu, hlavně co se týká cloudu Azure, i proto nám společnost nějak mírně klesala o nějaké 2-3%, ale zase jsme vlastně v plusu.
Uvidíme, zda ještě půjdeme k ceně nějakých 230 dolarů. Už mám připravený dolary rozměněný nebo vyměněný ty kurzem přes Cirrus FX na nákup v měsíci únoru, takže uvidíme, klidně tuto společnost velice rád přikoupím, ale třeba se už na tyto ceny nedostaneme, uvidíme, budeme sledovat. Americký technologický gigant Microsoft reportoval kvartální výsledky za druhý kvartál 2023, pozor na to, nad očekáváním, výnosy společnosti meziročně vzrostly o 7%, společnost zveřejnila nepříznivý výhled ohledně zpomalení růstu výnosů právě z cloudové jednotky Azure. Výnosy skoro 53 miliard, čekalo se 53 miliard, čistý zisk 16 miliard, takže vidíme pokles z 19 a očištěný zisk opravdu velice mírně nad konsenzem. Zde si můžeme přečíst výnosy dle segmentů, ty vůbec nedopadly špatně, nejdůležitější je pro nás výhled. Společnost předpokládá výnosy segmentů Productivity and Business Processing v pásmu 16 nebo 17 až 17,2 miliardy, výnosu Intelligent Cloud v rozmezí 21,7 až 22 a More Personal Computing v pásmu 11,9 až 12,3. Dále vyhlíží pokles provozní marže o 2 procentní body. Zde je tedy vyjádření finanční ředitelky společnosti, ten si můžete buď přečíst, nebo tedy prostudovat. Očekávané PE vůbec nevypadá špatně, 26,5, 26. Samozřejmě byli jsme rádi, kdyby šlo ještě níže, ale u této technologické společnosti, která má dosti širokou diverzifikaci, je to samozřejmě dosti složité. Uvidíme, co bude. Dále rozhodně doporučuji si právě podívat na YouTube kanál XTB, kde právě tento pan Vranka nám ukazuje reporty, výsledky u některých zajímavých společností, například i společnosti 3M, která chce propustit 2500 zaměstnanců. Tuto společnost jsem vlastně nakoupil ještě před výsledky a vidíte, hnedka místo nákupu za 119 dolarů se mohl nakoupit za těch současných 112, 113 dolarů, možná dneska ještě o něco níže jde, takže opravdu bohužel nikdy nevíme, ale třeba u společnosti Dell čekal jsem, že poklesne zájem tedy o osobní počítače a výsledky bohužel velice dobré, takže prostě mi to uteklo, takže opravdu je to velice složité zjistit, nebo tedy predikovat, jak ty výsledky prostě dopadnou. Ještě se podíváme na tento článek jenom v rychlosti. Akcie, které dneska tady dělají největší pohyby, jsou společnost Intel, Chevron, American Express, Silver Edge a další. U společnosti Intel je to samozřejmě na stranu mínusovou, kvůli hlavně špatným výsledkům a výhledu. U společnosti American Express jdeme zase do plusu. Výsledky sice byly přibližně v konsenzu, ale zase společnost American Express na rok 2023 dává tedy lepší predikce, než se očekávalo, plus tedy společnost chce zvýšit dividendu o 15%, což je pro nás akcionáře rozhodně skvělá zpráva. A teď už se půjdeme podívat na update mého portfolia, co se týká broukera eToro. Takže jdeme se na to podívat, dnes jsem, jak vidíte, plus minus na nule. Ještě tady mám připravený prostředky, co jsem si nahrál, co jsem dostal navíc v měsíci lednu, 61 dolarů. Investováno 13 720, vidíte, už dneska atakují úroveň vlastně mínus plus pásmo kapitálového zisku, kapitálové ztráty, mínus dneska nějakých 11, 12, 13 dolarů. Když se podíváme na velké hýbatele, vidíme tady American Express plus 8%, Societe General plus 3,5%, jsem se zmiňoval, taky je to, nebo byla to tedy možnost, že bych společnost nakoupil, vlastně finanční společnost, banka, potom tu máme společnost Tesla, další 2% dneska, Virgin Galactic procento a Volkswagen procento. Co se týká mínusu, vidíme tady mínus společnost Intel 11%, uvidíme, co bude příští týden v pondělí, klidně tam ještě můžou být nějaké dozvuky, klidně ještě nějaké 2-3% mínusu, ASML mínus 2%, Rio Tinto mínus 2%, SLB minus 1,7 a makro minus 1,6. Co se týká společnosti Intel, na tu se i podíváme, protože vlastně dnes
jsem mi provedl nákup a nakoupil jsem za nějakých 26,80. Teď jsem na této pozici, znamená teďka v plusu 3%, protože se mi to zdá jako slušná cena. Já jsem ji vlastně za nějakých skoro podobnou cenu nakupoval jsem za 27,30, ale už jsme byli ještě níže, jak říkáme, na nějaké té úrovni kolem 25, možná ještě níže. Jestli si dobře pamatuji, nakupoval jsem, jak už jsem říkal a ukazoval, společnost British American Tobacco, tam jsem tady na nule, tady 2%, tady taky 2% v mínusu. Když se podíváme na mé portfolio, tak co se týká Virgin Galactic, tady se situace nemění. Plug Power nám ale klesl ze $17 na 15. Alibaba se drží, Nano Dimension, to nám vyskočilo trošičku výše, Intel jsme viděli, SoFi se drží, AT&T $20, 3M, dneska tedy trošičku asi v plusu, jsme na $115, já jsem nakupoval vlastně na 119, Verizon $40, dobrý, Meta se drží na $150, nám poskočilo, jsme skoro na $110, Warner Bros. Discovery na $15, Alphabet zase atakuje $100 hranici, Walgreens se nám taky trošičku posunul do plusu $37, Metro zase pod $10, trošku jsme klesli, British American Tobacco jsme viděli, vidíme tady ten Microsoft, už atakujeme dokonce hranici $250, takže uvidíme, jak to bude. Co se týká společnosti Tesla, tam jsem už zase v nějakém mírném plusu 2%, protože opravdu tam jsem nakupoval za ty zajímavé ceny kolem nějakých $110, potom nějakých 120, postupně jsem něco tedy přikupoval. Renewables Infrastructure se stále drží, Unilever taky. IBM nám sice trochu poklesla po výsledcích, nebo trošičku více, ale není nijak závratně, abych zvažoval nákup. Berkshire se drží, Avalo Bay Community se nám velice pěkně posunula, ještě nedávno jsme byli na $163, jsme na $176 skoro, Cisco atakuje $50, Realty Income $70 atakuje, Coca-Cola $60, Pepsi $170 skoro, Pfizer ten mě upřímně potěšil, včera klesal, ani jsem se nedíval, proč vlastně tolik klesá o nějaké 2%, byli jsme dokonce pod $44, výsledky budou mít příští týden v úterý, jestli se nepletu, buď před nebo po uzavření trhu, takže uvidím, já jsem vlastně nakupoval za 43,30, raději bych nakoupil pod 40, ale je otázka, zda tam půjdeme. Rio Tinto stále blízkosti $80, Wells Fargo $46, Simon Property Group $127, American Express, už jsem se o tom zmiňoval, je možné, že tuto společnost můžu prodat, říkal jsem, až se dostaneme na tu hranici 100% kapitálového zhodnocení, tak klidně odprodám. Upřímně, je to prostě tak malé zastoupení, mám to nakoupeno snad za $100-110, dividenda je tam podle mě kvalitní, stabilní, upřímně tu společnost ani jakože některé ty společnosti opravdu, které mají to malé zastoupení ani v portfoliu, upřímně tak moc velkou váhu nemají, takže ani jakože neberu, stejně jak společnost Kraft Heinz, prostě jsem nakoupil levně, teďka je tam velice pěkná dividenda, ale teďka ta cena prostě je prostě drahá, stejně jako American Express a další společnosti. Ford taky mám nakoupeno vlastně pouze za nějakých $100 nebo $110, taky mám ji tam kvůli dividendě, chodí mi trošičku dividendy, nezvažují při kupování, ani nezvažují prodej. ExxonMobil taky vlastně, když se na to podíváme, tak vidíme tady Exxon $100 vlastně nakoupeno, když se podíváme na ten Ford, taky vlastně jenom za $100 nakoupeno, když se podíváme na American Express nakoupeno za $120 a i společnost Aflac nakoupeno vlastně jenom za $50, to bych klidně přikoupil, ale chtělo by to za opravdu nižší ceny, jak jsme byli na těch úrovních, já nevím, kolik to bylo, když jsme potom hnedka vystřelili, to by někde úrovně kolem těch $55, jestli říkám správně, tady jsem říkal, že někde bychom mohli nakoupit a šupa už jsme na 73. Takže ještě se podíváme, jak se dneska daří různým indexům, takže vidíme tady celosvětové ETF-ko 0,5, ETF-ko na dluhopisy minus 0,6,
Tesla 2%, Apple na nule, Dow Jones na nule, S&P na nule, Nasdaq na nule, Bitcoin na nule. Ještě bych chtěl říct tu informaci, co se týká toho, jak jsem šel do nejmenované banky, se zeptal na ty poplatky, protože jsem si říkal, že pravděpodobně tu nemovitost asi nekoupím. Už jsem napsal maily, co se týká snižování ceny, i mě pár tedy těch brokerů vlastně odpovědělo, jeden mi napsal vlastně to, co prostě je logické, co se týká návratnosti, že mu napsali už taky zájemci nějací dva nebo tři, že by chtěli, aby ta cena klesla na tuto úroveň minimálně o tu třetinu ze současné ceny, aby to vůbec dávalo smysl, co se týká hypoték, návratnosti a tak dále, ale že investor, prostě no majitel to prostě nechce udělat, chce to nechat na této úrovni, takže prostě se situace nezměnila, takže ano, i jak je to v knížce Abeceda investování do nemovitostí, prostě to tam píše a je dobře, že to tam píše, že tedy pokud opravdu vám to není rentabilní, prostě do té investice nechoďte, prostě nemá to cenu, to raději koupím, chtěl jsem jít cestou další diverzifikace, že půjdu přes banku, že by tam třeba byl jenom vstupní poplatek, průběžný nebyl jako v portu, že bych si to spočítal, zda je to rentabilní. Ptal jsem se v portu, zda toto ETF MSCI World tam mají, bohužel tam nemají, mají tam S&P a mají tam MSCI All Country World, takže i s rozvíjejícími se trhy, chtěl bych ale pouze rozvinuté, tady to tam nemají, takže bych asi šel cestou investování do tohoto ETF prostřednictvím pravděpodobně FIA, protože ten pan poradce mi řekl, že bohužel o těch poplatcích investování moc neví, že je spíš jakože všeobecný, ale že ty poplatky jsou tam prostě vysoké, jsem rád upřímně, že mi to řekl, mohl by mi říct, jako jo, je to výborný, je to paráda, tohle z toho, dal mi kontakt na jejich specialistku, tak se jí na to zeptám, ale pokud ty poplatky prostě na tento produkt budou prostě vysoké, tak nemá cenu do toho jít a půjdu radši cestou FIA, jinde prostě nemám kde. I když jsem přemýšlel, že bych šel cestou právě toho portu, ale když tam to ETF nemají, říkal jsem si, že bych dal třeba do tohoto ETF MSCI World třeba 90% nebo 88%, 2% musí být tam v cashi a 10% jsem přemýšlel, že bych dal do ETF na kybernetickou bezpečnost, protože si myslím, že ta poroste. Ještě se podíváme na můj watchlist, co zajímavého jsou dneska za pohyby, některé už jsme viděli. Medical Properties plus minus na nule, SLV jsme viděli, Abbott, ten vlastně měl dneska výsledky a výsledky byly dobré, takže plus minus na nule. Co tu máme dál, Société General mám právě roste plus 4%, Southern Copper Corporation minus procento, 3M dneska plus procento, mírný tedy zotaveníčko. Co tu máme dál za nějaký zajímavý pohyb, Walgreens jsme viděli plus procento nebo přes procento, Rio Tinto jsme viděli, jinak jsme tu plus minus na nule zatím, Virgin Galactic jsme viděli skoro 2% v plusu, Nano Dimension procento a půl v plusu, Meta procento a půl v plusu, Metro jsme viděli, Alibaba minus procento, SoFi dneska skoro 2% v plusu, Ford 0,8% v plusu a to je tedy všechno. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co zajímavého jste v měsíci lednu nakoupili, zda jste nějaký nákup už udělali, případně zda něco zajímavého sledujete, co by se třeba dalo zvážit. Já rozhodně chci udělat videa, zase co se týká výpočtu vnitřních hodnot společnosti, minimálně co mám v portfoliu. Napsali jste mi dotaz o společnosti Samsung. Ano, chtěl bych na to udělat video, už jsem viděl, že to video udělal, jestli říkám správně, Vojtěch Rohlena, takže rozhodně se tam podívejte. Samozřejmě potom si aspoň budete mít více informací, uděláte třeba průměr z výpočtu vnitřních hodnot našich tedy dat.
Případně pokud byste chtěli nějakou symbolickou částku mě podpořit, tak dole pod videem mám číslo účtu. Těm z vás, kteří už mě podpořili, mockrát děkuji. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.